Pro někoho je cestování smyslem života. Pro někoho nedostižným snem a pro jiného ne zrovna příjemnou alternativou trávení volného času. Takoví lidé jsou raději doma a stejně tak je na tom i dnešní navrhovatelka Monika Nedělová, která k cestování nemá nejlepší vztah a vždy se bála nechat svůj dům bez dozoru. Jenomže když v křížovkářské soutěži vyhrála dovolenou pro dva na Jamajku, neváhala a společně se svou dcerou vyrazila za dobrodružstvím. Její největší strach se naplnil, když po návratu domů zjistila, že dceřin přítel, který se měl mezitím postarat o papoušky, zapomněl zavřít okno při čištění jedné z voliér a uletěl mu Moničin nejoblíbenější mazlíček Pepík za 45 000 korun. Monika nyní požaduje vyplacení částky, kterou za papouška zaplatila. Jak rozhodne soudce Alexandr? Dobrý den, posaďte se. Zahajuji jednání v právní věci navrhovatelky Moniky Nedělové proti odpůrci Danielu Hříbkovi o návrhu na náhradu škody ve výši 45 000 korun dle paragrafu 2894 a následujících zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Paní navrhovatelko, postavte se. Trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo jej chcete nějak doplnit či pozměnit? Trvám, ano, trvám, pane soudce. Víte, ono to není jenom o penězích. Já strašně lituju toho, že jsem své papoušky vůbec někomu svěřila. Takovou blbost už prostě v životě neudělám. Monika se po smrti manžela uzavřela do sebe. Z domu nevychází, pokud nemusí do práce anebo na nákup. Jejími jedinými společníky jsou papoušci. Nejoblíbenějším z nich byl právě Ara jménem Pepík, kterého si navrhovatelka zamilovala jako skvělého společníka při večerním luštění křížovek. Jeho ztráta navrhovatelku velmi zasáhla. 45 000 korun, které žádá u dnešního soudu, je podle jejího mínění jen velice slabá náplast na bolest, kterou jí odpůrce svou nezodpovědností způsobil. Mně je to líto, fakt že jo. Já jsem neviděl, že to okno bude otevřený. Kdybych to viděl, tak ho samozřejmě neotevírám, ale stalo se, papoušek uletěl a doufám, že z toho nebude takový průšvih. Pane odpůrce, postavte se. Vy s návrhem nesouhlasíte? Ne, rozhodně nesouhlasím. Myslím si, že jsem za to nemohl. Daniel studuje vysokou školu zaměřenou na cestovní ruch. 2 roky chodil s dcerou navrhovatelky. Když se ale vrátila z Jamajky a zjistila, že Danielovi uletěl nejoblíbenější matčin papoušek, rozešla se s ním. Daniel to považuje za velikou nespravedlnost, jelikož se snažil oběma ženám jenom pomoci a obětoval svůj čas pro to, aby zajistil celý chov exotického ptactva, zatímco budou obě ženy pryč. Daniel doufá, že se celá situace vyřeší v klidu a nebude nutné navrhovatelce papouška zaplatit. Kde by na to také vzal finance, když nemá práci? Ten kluk vůbec nemá potuchy, co mi způsobil. Víte, kolika let se dožívá takový papoušek? Klidně 50 i víc. A když jsem si ho pořizovala, tak jsem myslela, že tady Pepík se mnou bude až do konce života. Byl úžasný, já jsem ho měla hrozně ráda. A ty peníze, ty tak nutně nepotřebuju, kvůli tomu se nesoudím. Ale ten kluk, ten si prostě zaslouží lekci. Pane právní zástupce navrhovatelky, předneste prosím váš návrh. Děkuji. Vážený soude, má mandantka je zodpovědnou majitelkou chovu exotického ptactva. Na všechna tato zvířata má řádné povolení a zakoupila si je v souladu se zákonem. Chovu věnuje veškerý svůj volný čas, když vloni v prosinci vyhrála v křižovkářské soutěži zájezd pro 2 osoby na Jamajku.
Dlouho se rozmýšlela, jak vyřeší péči o ptactvo v době své nepřítomnosti. Nakonec požádala zde přítomného pana odpůrce, tehdy přítele její dcery, zda by se jí po dobu dovolené o papoušky nepostaral, přičemž pan odpůrce souhlasil. Má mandantka mu poskytla veškeré prostředky a informace nutné k tomu, aby vše proběhlo bez problému a pan odpůrce mohl svůj slib dodržet. Bohužel, když se má mandantka z dovolené vrátila, zjistila, že její oblíbený papoušek, přesně Arara Arauna, jménem Pepík, panu odpůrci uletěl otevřeným oknem. Má mandantka nyní požaduje po panu odpůrci vyplatit pořizovací cenu tohoto papouška, tedy 45 tisíc korun. Doklad o koupi je součástí spisu. Děkuji. Děkuji. Paní navrhovatelko, postavte se. Kdy jste začala s chovem exotického ptactva? To už je 10 let. Tenkrát to bylo po smrti mého muže. Moje dcerka Marcelka dojela do Zveremexu a koupila mi andulku. On mi chtěl udělat radost, nějak mě z toho všeho dostat. No tak já jsem si řekla, že prostě už kvůli ní se musím dát dohromady. Sebrala jsem auto, dojela jsem koupit klec, další andulku, aby tý první nebylo líto tam, že tam je samotná, no a takhle to všecko začalo. Dobrá. A nyní máte tedy kolik? Teď mám 49. Měla jsem jich 50, ale 50. byl právě Pepík, který tamhle tomu otroubenci uletěl. Jste mě to nazvala? Slovem otroubenec častovala naše učitelka na základní škole lidi, kteří se chovali jako idiot, aby se nemusela uchylovat k vulgaritám. No, paní navrhovatelko, já vás poprosím, abyste neútočila na pana odpůrce. Oslovujte ho jednoduše pan odpůrce. Je vám to jasné? V opačném případě jsem oprávněn vám udělit pořádkovou pokutu, ano? Omlouvám se. Takže panu odpůrci tento exotický papoušek v prosinci uletěl. Jak už bylo zmíněno, je to tropický druh, pochází z tropických lesů Brazílie, i z ostatních států Jižní Ameriky, takže tenhle ten papoušek opravdu Bílé Vánoce neocení. Proboha, ženská, vždyť vy žijete jenom pro ty ptáky. Co z toho máte? Máte 49 doma. Jeden papoušek vás nezabije. Dobře, moment. Já jsem se chtěl zeptat, podle vás tedy tento pták uhynul, ano? Ano. On ho nijak prostě nehledal, takže ten papoušek se ztratil. Jak jsem nehledal papouška? Však jsem ho hledal já jsem ho hledal celou dobu. Nezlob se na mě, ale takhle velký papoušek, žluto-modrej, v zasněženém městě, to se nedá přehlídnout. Ale však hledali jsme ho celou dobu, já nevím co, to je blbost jako. Dobře, ale jak jste se dozvěděla, že ten pták uletěl? No, řekl mi to tady pan odpůrce, když jsem se vrátila z dovolený. On mi to ani nezavolal, když jsem tam byla. On mi to řekl, až když jsem se vrátila. Ale já bych mu řekla, co má dělat. Ne, že má zavolat do Zveremexu, do policajty zalarmovat, sousedy, vylepit nějaký letáčky, něco. Aby se ty lidi potom ptákovi povohlídli. Já jsem to nechtěl říkat, nechtěl jsem to říkat kvůli tomu, abych vám nekazil dovolenou. No, tak to se ti opravdu podařilo teda. Dobře, uklidněte prosím jsem to vědět. Svého mandanta. Dobře, co bylo dál, prosím? Tak ať se nevím. Dozvěděla jsem se to až poté, teda, co jsem se vrátila, že tedy Pepík zmizel. A paní navrhovatelko, jak jste reagovala, když jste se dozvěděla, že váš papoušek panu odpůrci uletěl? No tak podobně jako teď. Pochopitelně mě ujeli nervy, protože to byl můj oblíbený papoušek. Mm-hmm. Takže hold, jsem tady na ně křičela a ptala jsem se ho, proč nic neudělal. Ale já jsem něco udělal. No nic si neudělal, měl si udělat to, co jsem říkala. Policie, Zveremex, zoologická, záchytní stanice. Ale my jsme toho papouška hledali skoro celý den, navíc já hned po škole běžel. Běžel jsem hned po škole, šel jsem tam, sbíral jsem tam nějaký ty sračky vaše z toho debilního papouška, aby mě tady ještě, dělal jsem to z dobrý vůle. Pane odpůrce, postavte se, prosím. Já vás varuji, abyste nepoužíval tato slova, ano? Já jsem omlouval, mě to... Jsme u soudu. Mě to ale naštvalo, já nemám rád takový lži. Dobře, posaďte se a uklidněte se, ano?
Paní navrhovatelko, tady ve spise je založen doklad o koupi, ze kterého vidím, že jste si papouška Aru pořídila před 7 lety. Je tomu tak? Ano, ano, tenkrát jsem kupovala 2, Lojzíka a Pepíčka. Stály dohromady 90 000. Naštěstí Lojzíkovi se nic nestalo. Ten, který uletěl, tak to je Pepík. Ano, vidím, že ano. Šlo o 2 kusy. Paní navrhovatelko, váš právní zástupce zde uvedl, že jste, to jste uvedla ostatně i vy, že jste odjela na dovolenou. Mm-hmm. Před touto cestou jste se s panem odpůrcem dohodla na tom, že vás doma zastoupí. Mm-hmm. Proč ano. Právě pan odpůrce? No, on chodil s mojí dcerou, byl 2 roky její přítel, takže k nám často chodil, s těma papouškama si povídal, i my spolu jsme se o nich dost bavili, takže jsem nabyla dojmu, že k ním má pěkný vztah a hlavně, že to zvládne. Tak jsem k ním měl hezky, ale nechci uklízet jejich hovna, starat se o každého papouška, nevím, jestli všechny ty vaše zákony. To nebyly, uklízení hoven to nebylo v manuálu. Ne, nebylo to, ale chtěl jsem udělat pro vás, abyste se měla dobře, až se přijedete, tak až přijedete z dovolený, no. Tak abyste nemusela dělat různý blbosti. Ale tak to se ti opravdu podařilo. A jak podle toho vašeho manuálu, který má 1 000 000 stránek, mám poznat, že Andulka s Pepíčkem a s Lojzíčkem se nemají rádi, že spolu nesmí do klece, že nesmím utírat před Prahem a takovýhle hlouposti. To prostě je blbost, jako, nebo že tady ten potřebuje 5 mm zrníčka a tady ten 10. Jak to mám poznat? To je jako, tak, já vás teď na chviličku přeruším. Postavte se. Vy jste... Ostatně vy jste použila taktéž to slovo províkali, které je jaksi u soudu nevhodné. Zvolte jiné výrazy pro příště. Děkuji. Posaďte se. Paní navrhovatelko, na čem jste se tedy s panem odpůrcem před odjezdem dohodli? Já jsem pro něj vypracovala přesný manuál, co s těma papouškama má dělat. Není to jednoduchý, skoro protože jich je 50... Bylo tam úplně všechno napsané. Kdy se mají krmit, kdy se jim má dávat voda, co s nima udělat, který má, se můžou pustit ven, aby se trošku prolítli. Všecko to tam bylo krásně popsané. Jo, bylo tam všechno napsané krásně. Takhle maličkým písmem, asi 100 stránek. Nemusel jsem se učit do školy, mohl jsem se učit jenom o tom, co můžou a nemůžou ptáci. Kdybych měl biologii o ptactvu, tak mám za jedna kvůli vám. Za jedna. Já jsem fakt vyhrál kvůli tomu. Mohl jsi mít jedničku. No super, mohl jsem mít jedničku a teďka jsme tady u soudu. A ty nejsi schopný si ani přečíst, jak se o kterého papouška stará. Všechno jsem si to četl. Všechno jsem vám chtěl i tu voliéru vyčistit. Chtěl jsem vám vyčistit i tu voliéru. Posloucháte mě? Klid. A kdo se tě o to prosil? Klid. Tento rozhovor si nechte... Já jsem to všechno dělal z dobrý vůle. A dobře, teď jsem tady... Teď se vás na nic netážu. Paní navrhovatelko, vy jste se tedy dohodli na tom, jak přesně má pan odpůrce o váš chov pečovat. Ano. Je tomu tak? Ano, přesně podle toho manuálu. Dobře, děkuji, mě to zatím stačí, můžete se posadit. Pane právní zástupce, odpůrce, předneste prosím váš návrh. Vážený soude, můj mandant prokázal paní navrhovatelce laskavost, když se jí zcela bez nároku na odměnu rozhodl zastoupit a v době její dovolené o její rozsáhlý chov exotického ptactva pečovat. Jednalo se o práci v rozsahu až 5 hodin denně po dobu celého jednoho týdne. Můj mandant vše, co činil, činil s nejlepším vědomím a svědomím a úlet jednoho z papoušků považuje za nehodu, která byla způsobena nedostatečnými informacemi ze strany paní navrhovatelky, která mého mandanta neupozornila na nebezpečí rozbitého dřevěného okna, které se musí zajistit petlicí, aby se v případě větrného počasí svévolně neotvíralo. Můj mandant tedy sice situace lituje, nicméně není jejím viníkem. Žádáme zamítnutí návrhu jako nedůvodného. Děkuji. Děkuji. Pane odpůrce, postavte se. Sdělte prosím soudu, co přesně se v onen den stalo. Dobře. Já jsem měl hlídat papoušky a různý ptáky, bylo jich 50, řekl jsem si OK, postavil jsem se k tomu jako chlap. Četl jsem si skoro celou knížku, ne úplně všechno, co kdo má jíst. Myslel jsem si, stejně paní Nedělová tady taky sypala zrní, jak chtěla, takže jsem něco přehlížel. Ale stalo se to, že vlastně jsem vypustil jednoho a ještě druhého ptáčka a tak.
Omylem jsem otevřel okno. Zavřel jsem samozřejmě do suterénu, všechno jsem zavřel, aby... Ty nemusel... jsi zavřel do suterénu a okno si nechal otevřený? Ježiši, já jsem otevřel. Proč jsi na to okno vůbec šahal? Že já neviděl, že je rozbitý, že se tam musí dát nějaká pet. Jasně jsem ti řekla, aby si za žádnou cenu to okno neotvíral. Já jsem chtěl, aby ty tví ptáci mohli trošku dýchat, jako aby se mohli, jako... No tak to se teda báječně nadechli, teda opravdu. No, jako, samozřejmě já jsem věděl, že nesmím otevírat okno kvůli tomu, aby nějak nenastydli a nepochcípali těch 50 ptáků, protože to bychom tady asi byli... To bychom byli asi neměl otvírat vůbec. Byli bychom asi u nejvyššího soudu, protože... Pokračujte, v klidu. Jo. Protože... Nevím, no, prostě mrzí mě to, otevřel jsem okno, zavřel jsem suterén, všechno jsem bral jako v pohodě a stala se tady ta jedna hloupost, za kterou si myslím, že jsem nemohl. Dobře, ale jak říkal pan právní zástupce, klid, hlavně klid a co bylo dál? No, co bylo dál, tak papoušek uletěl, já jsem toho litoval, byl tam vlastně můj kamarád Roman, který je soused tady tý... prostě volal na mě jako slovy, hej kámo, uletěl ti pták, tak si říkám, cože? On si myslel, že to jako je nějaká strana, nebo tak já jsem se koukal a nepočítal jsem s tím, že ten pták má uletět. Já jsem hned běžel dolů, on ho naháněl a pak už to bylo takový drama, že jsme běhali prostě po celém městě a nechtěli jsme samozřejmě volat, protože jsme nechtěli kazit dovolenou. Tak se to stalo, byla to nehoda. Se vám teda opravdu podařilo. Vy jste ho hledali, jo? Hledali jsme ho celou dobu, skoro jo, celý den jsme ho hledali. Žluto-modrýho, obrovskýho papoucha. Někam uletěl. Viděl jsi na sněžený městě. Ještě naposled jsme ho viděli na střeše a to je všechno. No. Dobře. A pane odpůrce, kdy se tato událost odehrála? To bylo 2 dny potom, co... tady jeli s mojí ex na dovolenou. A proč jste paní majitelku neinformoval o ztrátě zvířete dříve, než po jejím návratu? No, já už jsem to tady vysvětloval, že jsem se bál, nebo nebál, jako nechtěl jsem kazit dovolenou a myslel jsem si... No, tak to se ti opravdu podařilo. Tě. Myslel jsem si, že to můžu nějak spravit, třeba dobrým slovem, nebo to, že se nějak domluvíme, ale neviděl jsem, že pták má nějaký pták, posraný klecem a takovou pták má nějakou takovou cenu. Víte co, pane soudce, ale to není jenom, ono se řekne jako papoušek, ale to není jenom pták s nějaký klecem. Je to nějaký pták no s nějaký klecem. To není pravda. Je to pravda. To byl taky kamarád. Máte jich 50. Papoušci jsou úžasný. Vy máte 40. Zvířata. Pro boha ženská, když vy žijete jenom ptákama. Který se cvičit. No a co? Tak dobře. Vy máte ptáky ráda, vy máte ráda ptáky líp, teda vy máte víc ráda ptáky než lidi. Je no to a? Jo, tak ona to ještě přizná. Dobře. No kdybyste byl pták tady, tak jako ona je radši. No, tak to jsem přeslechl, pane odpůrce. Nicméně mě to prozatím opravdu stačí, bohatě mi to stačí, co jste řekl. Dále budou pokládat otázky právní zástupci, takže poprosím pana právního zástupce navrhovatelky, jestli má nějaké otázky na pana odpůrce. Pane odpůrce, když odjížděli obě dámy, jak jsme se tady zmínili, na dovolenou z domu, bylo vše v pořádku? Myslím tedy mezi vámi, vaší bývalou přítelkyní a tady paní navrhovatelkou. No, jako... Skoro jo, jako nevím, proč se mě na to ptáte, to je nezbytný, ne? To... Můžete mi říct, co se stalo před tím odjezdem? Tak s tou mojí ex jsme se, s Marcelou jsme se pohádali a kvůli tomu, že jsem si myslel, nebo vím to, že mi byla nevěrná. Takže zjednodušme to, byl jste tedy naštvaný, ano? Naštvaný jsem byl a rozhodně ne, kvůli, jakože... Rozhodně ne tak, abych ubližoval mamce, jako tady moji ex. No dobře, ale byl jste natolik naštvaný, že jste měl de facto důvod se mstít paní navrhovatelce. A námitka, to jsou ne. Spekulace. Ale nejsou to žádné spekulace, já tady jenom... A proč bych se mstil tady, když jsem jako chtěl... Námitce se nevyhovuje, posaďte se. Proč bych se mstil tady matce, když jsem jako byl naštvaný na moji ex?
Dobře, ale proč jste otvíral to okno, které jste měl zakázáno otevírat? Tady je ta otázka. Já jsem fakt chtěl, aby ty ptáci mohli trošku dýchat. Já jsem ho chtěl hned zavřít. A nedošlo mi, že ten pták tam poletuje. On tam jenom tak seděl a já jsem se s ním mazlil. No, ale nebylo vám jasné, že když jste to okno otevřel, protože to okno má určitou technologickou závadu. Je tam ještě petlice, která ho drží pohromadě, aby v případě větru se to okno samovolně neotevřelo. Takže vy jste musel udělat dva úkony. Je vám to jasné, co se vám snažím vysvětlit? Že se to mohlo také udělat schválně? Rozhodně ne. Dobře, petlice tam nebyla kvůli zlodějům, ta tam byla kvůli tomu, aby ptáci v případě té nehody, v případě větru, to okno zůstalo zavřené. To je ten technická, aby nedošlo k té nehodě, o které tady hovoříme. Ona je trošku jako paranoidní, abych to tak řekl. Ona se... Ty si to dovoluješ? Jak co si to dovoluju? Je to já pravda. Já nejsem vůbec paranoidní. Stará já Nedělová je paranoidní, to ví skoro všichni. Já jsem jenom opatrná. Opatrná. To okno mělo zůstat. Já vás přeruším. Já si opravdu nepřeji, abyste oslovoval paní navrhovatelku tímto způsobem. Buďte tak laskaví. To je pro vás, paní navrhovatelka. Okay. Je vám to jasné? Jo. Ne, OK, je vám to jasné? Ano, je mi to jasné. Děkuji. Prosím. A je vám také jasné to, že jste měl zakázáno otevřít okno, přesto jste ho otevřel? Nemám dalších otázek, děkuji. Dobře. Pane právní zástupce, odpůrce, máte vy nějaké otázky na svého mandanta? Ovšem, děkuji. Pane odpůrce, už jste se někdy v minulosti o ptactvo paní navrhovatelky staral, nebo to bylo poprvé? Bylo to poprvé. Bylo to poprvé, dobře. Takže dalo by se říci, že jste do toho byl, řekněme tak, naráz vhozen, aniž byste měl kvalitní průpravu od paní navrhovatelky. Je to tak, jedinou průpravu vlastně, co jsem dostal, byla ta esej a tu jsem se snažil celou přečíst. To je všechno. Ano. Poprvé jsem to dělal. Čili ono je zřejmé, že někdo, kdo nemá s chovem papoušků zkušenosti, tak s tím musí být značné komplikace, protože rozhodně. To prostě není jednoduché. Bylo toho tam hodně. Rozumím. Přesto jste se do toho pustil, řekněme, s vervou, snažil jste se co nejlépe splnit všechny příkazy. Dokonce by se dalo říci, že jste udělal vlastně spoustu věcí i nad rámec té sepsané, jak jste sám řekl, eseje, to je tento zápisník, kde jsou všechny ty příkazy, poznámky, které souvisí s tím chovem ptáků. Je to tak? Je to tak. Čili můžete to nějak rozvinout? Jakože to, co mi napsala? Ne, říkal jsem, že jste se staral i nad rámec povinností. Jo, rozhodně. To jsem tady už taky zmiňoval, že jsem chodil hned po škole jsem tam byl, chtěl jsem Exkrementy. Ty exkrementy po těch ptácích z té petice vyklidit, ale... Měli jste domluveno, že se budete starat 5 hodin denně, vy jste se staral více, chodil jste dříve ze školy, aby neměli žízeň nebo hlad. Ano, byl jsem tam do večera. Chuděrky. Jakož jsem byl u přítelkyně doma, takže to jsem tam mohl i spát, staral jsem se i večer, všechno bylo v pořádku, udělala se jenom jedna chyba. A jaká? Jste nevěděl, že máte zajistit to okno, protože jste netušil, že je tam já problém s tou peticí. Rozumím. Řekla, aby na to okno vůbec nesahal. Dobře, zpátky k věci. Tento sešit, který jsem byl nucen si pečlivě pročíst, je to opravdu 100stránkové pojednání o tom, jak se starat o papoušky. Možná, že obyčejný laik, kdyby si to přečetl, tak s okamžitou platností může začít ty papoušky chovat. V tomto jsou opravdu všechny možné informace, ale chybí tam, jak jsem to četl celé, opravdu kompletně, chybí tam informace o tom, že by byl nějaký problém s oknem. Já jsem mu jasně řekla, aby na to okno vůbec nesahal. Takže proč bych tam něco v oknu vypisovala? Tam bylo jasně daný, prostě na to okno vůbec nesahej. Já ho taky ani neotvírám. To jste mi jenom řekla. Děkuju. Ano, to není pravda, co vy říkáte, že by tam byla zmínka o tom oknu. Teď jsem to před chvilkou říkal. Vy jste mu to možná řekla, ale nic takového jste tam nenapsala. Čili já se domnívám, že jste ho opravdu měla lépe informovat. V tom je celý ten problém. Každopádně rád bych tyto písemné poznámky krátkou cestou doručil soudu, mohu-li. Prosím, přistupte. Prosím. Děkuji.
Chce protistrana nahlédnout? Ne, děkuji, není potřeba. My jsme si ten spis již prostudovali předtím. Dobře, děkuji, bude založeno. Tak, pane právní zástupce, prosím, pokračujte. Děkuji. Dobře. Já si zkrátka myslím, vážený soudce, že už není potřeba více otázek na mého mandanta, protože jsme prokázali, že můj mandant neměl opravdu dostatek informací k tomu, aby nedošlo k oné nehodě s tím ptákem. Pokud ale dovolíte, rád bych pokračoval výslechem paní navrhovatelky. Dobře, posaďte se, prosím. Paní navrhovatelko, postavte se. Prosím. Tak, zkuste nám, prosím, paní navrhovatelko, popravdě říci, proč jste opravdu důsledně a dopodrobna neupozornila na ono nebezpečí s tím oknem. Já jsem mu to jasně řekla, aby na to okno nesahal, ani já ho neotvírám. Takže jsem nepředpokládala, že hned druhý den půjde a to okno otevře. No, jistě. Já si teda ale opravdu myslím, že jste to měla upozornit důsledněji. Každopádně, když jste se vrátila z dovolené, můj mandant se vám k celé věci přiznal, omluvil se vám a nabídl vám řešení. To jo, to on mi to řekl, že teda Pepíček uletěl, omluvil se, to je pravda, a nabídl mi, že teda na Aru nemá dostatečný finanční prostředky, tak nabídl mi, že mi může koupit Andulku. Tak to je za prvý úplně finančně někde jinde, to si koupíte za pár stovek v každém Verimexu. Hmm. Za druhý, Andulek mám doma spoustu, já Andulku nechci. No. Já chci zpátky svého Pepíka. No, já jsem čili, se snažil, Čili vy jste se snažil, vy jste se nesnažila vůbec na jakýkoliv návrh ze strany mého mandanta přistoupit. No tak promiňte, ale jako to máte úplně stejný, jako kdyby se vám ztratil milovaný pes, jako kdyby vám někdo prostě ztratil milovanýho psa. A místo toho by vám jako kompenzaci nabídnul, já nevím, třeba žábu. To byste na to taky přistoupil? No tak pokud vím, tak já myslím, že to trošku přeháníte, protože přece jenom mluvíme aspoň o jednom živočišném druhu, že? Andulka a fajn. Ara. Dobře. Žába, Andulka, oba jsou obratlovci, fajn, tak něco jiného, tak třeba holuba. Šel bys mi chytit holuba k popelnicí jako kompenzaci za papouška, za Jak Aru, za 40 tisíc? Jsem tady říkal, že ti koupím aspoň nějaký Andulky blbý, místo nějakého papouška, protože na ní prostě nemám peníze, jsem student, nechodím pracovat ani, tak kde mám vzít 45 tisíc na nějakého blbý, na nějakou blbou Aru modrožnutou? Když seš hluchej, to je chyba. Jasně jsem ti řekla, na to okno nešahej. To se prostě otvírat nesmí. Neotvírám ho ani já. Tebe nic jiného nenapadne, než prosinci papouškům větrat. No. Chtěl jsem, aby se jim dobře dechalo. Budiš. Dobře. Exotickým ptákům prosinci otvírat okno. Tak mi něco jednou nedošlo. Děkuji. Vážený soude, ode mě je to vše. Já si myslím, že paní navrhovatelka tady jednoznačně potvrdila, že opravdu mého mandanta dostatečně neinformovala o tom. To teda nesouhlasím. Já považuji tu míru informací, kterou jsem předala vašemu mandantovi, za dostatečnou. No to je váš problém, za jakou míru dostatečnou to považujete. Já říkám, že to nebyla dostatečná míra. Čili to je jedna věc a druhá věc je ta, že nepřijala jakýkoliv návrh na smír nebo respektive nepřistoupila na to, že můj mandant se snažil, řekněme, mimosoudně po dobrém vyrovnat. Děkuji. Dobře, děkuji. Pane právní zástupce, navrhovatelky, máte vy nějaké otázky na svou mandantku, prosím? Vy jste, paní navrhovatelko, podala podezření, že pan odpůrce de facto po úletu toho opeřence nehledal. Přesně tak, protože byl sníh, zasněžený město, tam prostě nepřehlídnete papouška, ten arama přes kilo, rozpětí křídel metr. Žluto-modrý pták, žlutý břicho, modrý záda, to prostě všude jsou jenom samý brány. A teďka tam někde bude lítat papoušek, kdyby ho hledal pořádně, tak by ho rozhodně musel najít. To je jedna věc. My jsme ho hledali celou dobu. I však už jsem to tady sdělil. Já už jsem na začátku soudu jsem řekl, že jsme papouška hledali. Hledal, ale určitě ne. Hledali jsme ho s mým kamarádem. Se k naší diskuzi, nemáte prosím slovo. To bylo za prvé. Co tedy za druhé? No a za druhý, já už toho papouška docela znala. Měla jsem ho 7 let. Takže v okamžiku, kdyby se zůstalo to okno otevřený, tak on by určitě možná vylez. Přiletěl by na první strom a tam by zůstal sedět. A pěkně by si rozmyslel, co dál. Protože to je situace, se kterou se běžně nemohl setkat. A jak si vysvětlujete to, že de facto papoušek nikdy nebyl nalezen? Ani jeho ostatky? No,
To je záhada. Já jsem se zrovna říkal, že kdyby chudák zmrznul, tak by někdo aspoň někde našel jeho tělo. Nebo druhá možnost, protože v prosinci byla docela zima, tak někdo ho třeba našel a vzal si ho domů. Mm-hmm. Nebo ho někdo našel a prodal. No a to mě přivedlo na myšlenku, jestli náhodou tady pan odpůrce ho neštípnul a neprodal za pár desítek tisíc rovnou on sám. Je blbost, když jsem s vaší dcerou, neboli mojí ex, jsem se pohádal, abych si něco, jako něco nějakým způsobem jsem stil vám. To, to už je radši ten tak odletěl do teplých krajů, do těch vašich tropů. Když jsem já teda tak hloupej, že jsem neviděl, že nesmím otevírat okno, když máte 50 papoušků nebo nějakých blbých ptáků doma. Já vás přeruším na chvilku. Paní navrhovatelko, máte nějaké důkazy pro toto vážné obvinění pana odpůrce? Nemám, to jenom moje důkazy. To zatím nemáme. Dobře, ale... takže v tom případě se vyvarujte laskavě nařčení a pokračujte jiným směrem, ano? Děkuji. No, z mé pozice v této části je to asi úplně všechno. Pan odpůrce zcela jasně neuposlechl pokynů demandantky, takže je zcela všechno jasné, chceme náhradu škody v plné míře. Děkuji. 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 Nyní tedy přistoupíme k výslechu svědků. Jednání pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává Marcelu Nedělovou. Dobrý den, paní svědkyně. Dobrý den. V jakém jste vztahu k účastníkům jednání? Tak moje matka a... Tak se zvedali. Jsem tvůj ex-přítel? No jasně, že seš a nevím, že se vůbec ptáš, když se s tebou pár měsíců nebavím. Ty jsi byla vždycky nafoukaná. Tak pamatuješ třeba na ten srpen? 2 měsíce jsme se spolu nebavili, jenom kvůli tomu, že jsem řekl, že jsi trošku stloustla. No, to si pamatuju moc dobře. Paní svědkyně, soustřeďte se na mě, prosím, a vy nevstupujte do výslechu paní svědkyně. Nechápu, jak jsem se mohl s takovou krávou bavit. No, takže se postavte. Postavte se. Postavte se. Pane odpůrce, já vám v tuto chvíli uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Chovejte se slušně. Já se zatím stojím. Už jsem vás. Prosím? No, uklidněte se. Ne. Posaďte se. Ještě se tomu směje, tak jako... Tak. Paní svědkyně, já jsem se vás na něco ptal před chvílí. No, tak jak jste si asi všiml, tenhle kreten je můj ex-přítel. A... Zdá se, že máte dobrou náladu všichni, takže i vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun a odpusťte si, prosím, ty výrazy, jsme u soudu. Omlouvám se, ale když jste doma, prosím. Takhle se se mnou baví furt. Dobře, pokračujte. Bavila. Uklidněte, prosím, svého mandanta. Nevstupujte do toho. Buďte v klidu, prosím vás. Pokračujte, paní svědkyně. Takže s mámou jsem tedy jela na dovolenou a tudíž jsem i po příletu byla u toho, když skolabovala, potom co jsme se dozvěděli, že jeden z papoušků ulítnul. Bylo to opravdu strašné, protože pro mámu ta zvířata znamenají opravdu hodně. Tak, paní svědkyně, vy jste byla povolána stranou paní navrhovatelky, pan právní zástupce navrhovatelky vám bude pokládat otázky jako první, prosím. Paní svědkyně, mohla byste uvést, co vám řekl pan odpůrce, když jste se loučili před cestou? No, já bych to nenazývala loučením, protože on si ten den usmyslel, že jsem ho podvedla se svým nejlepším kamarádem, s kterým prostě sedím v lavici a normálně se kamarádíme. Jo, aha, takže ty... A co, třeba ta sprcha? Jak jste tam byli? To je pohoda. Já se tady s tebou o tom vůbec nebudu dohadovat. Jasně, chváš se jak píče. No dovol, no, prosím... jak to o ní mluvíš? Jak co, je to pravda? Já ti jednu natáhnu. Přestaň se, takhle o mojí Marcelce vyjadřovat. Postavte se, ale okamžitě se postavte. To slovo, to jsem opravdu nechtěl slyšet. A když mě podvede, tak jako... Neodpovídejte mi, já jsem se vás na nic netázal. Já vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Posaďte se a vyvarujte se těchto slov, ano? Prosím. Já budu pokračovat, kdybyste dovolili. Takže se soustřeďte, prosím, teď na mě.
co vám tehdy řekl pan odpůrce? Já nevím, jestli to tady můžu říct. Já myslím, že tady jsou jiná slova, která tady padají. Já myslím, že byste měla. No, tak prosím. Dobře. Takže řekl mi, a teď cituji, ano, že jestli si myslím, že je OK starat se o cizí ptáky, tak teda není. A že o ty máminy se taky starat nebude. No ty jsi zpratek teda. Co? To snad není možný. Tak tady moje ex se taky starala o mýho ptáka. Co si myslíte, když jsem u vás dva roky spal? Jsi fakt nechutnej. Vy jste nechutná. To si opravdu děláte legraci asi, že? Já jsem měl všechny z vulgárního. Aha. Já jsem řekl jen pravdu. Uklidněte, vidíte, prosím, a takhle se chová pořád. On nemá žádný autority, prostě nic. Ukni se na to, jak se chováš ty. Uklidněte se. Podvádět někoho je. Slyšíte, prosím vás, ovládejte se, chcete prášek nebo co? Odpovídejte, prosím, ano, pouze panu právnímu zástupci. Ano, který proč jste právě to neřekla své matce, myslím tedy, před tím odjezdem? No, protože už tak byla vystresovaná z toho, že někam odjíždíme, tak jsem doufala, že se Dan jenom unáhlil, že se zase uklidní, ale ono nic. Takže podle vás to nebyla náhoda, že uletěl Ara? Nemyslím si. Ne, vzhledem tomu to, co mi řekl, tak jako nemyslím si, že to byla náhoda. A opravdu lituju toho, že jsem to mámě tenkrát neřekla, protože kdybych to řekla, tak se třeba ani nic nestalo. No, já myslím, že z naší strany jsme toho slyšeli dost. Nemám dalších otázek. Dobře. Děkuji. Také děkuji. Pane právní zástupce, odpůrce, máte vy nějaké otázky na paní svědkyni? Ano, děkuji. Paní svědkyně, vy tady tvrdíte, že vás můj mandant neprávem obvinuje z nevěry a na základě toho se snad mstí na těch zvířatech vaší matky. Nicméně, ono to tak úplně s tou vaší nevěrou není nepravda, že by k tomu nedošlo, protože v minulosti v tomto směru nějaké problémy byly, že? Jestli myslíte to s tím táborem, tak to je dávná minulost a vůbec bych to sem nepletla. Tak to přesně myslím s tím táborem a to sem budeme plést, protože vy jste jela na letní tábor jako vedoucí a tam jste svého přítele podvedla s kuchařem 48letý. No, můj mandant na to přišel a co, ublížil snad vám nebo ublížil těm zvířatům vaší matky? Podívejte. To byl ten srpen, co se ke mně Dan choval hnusně a proto se to nepočítá. A ne, papouškům kvůli tomu neublížil. Aha, to jsou zajímavé teorie. Dobře, papouškům neublížil. Ano, on jim nejenom, že jim neublížil, ale poté, co jste se tedy usmířili, tak vás pozval na večeři, usmířili jste se, jak jsem říkal, a dokonce pomohl vaší matce s montáží nové voliéry. Tak utáhnul pár šroubků a? Ano, nejenom, že se váš přítel snažil, navíc to vůbec nezapadá do té vaší slavné verze o pomstě. Paní svědkyně, nezlobte se na mě, ale máte snad nějaký přímý důkaz, že by můj mandant pustil onoho papouška tím oknem schválně? Nebo máte nějaký přímý důkaz na to, že vám řekl to, co vy jste zde uvedla? No to nemám, ale je to pravda, řekl to. Dane, to tady jako míníš lhát, nebo co? Moje slova proti slovům nějaký děvky tady, co si tady vymýšlí sami hlouposti. Takže pane odpůrce, postavte se. Zase. No zase, ano, ten soud se vám poněkud prodraží, takže vám uděluji další pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Posaďte se, nebudu to více komentovat. A vy pokračujte, pane právní zástupce. Děkuji, já nemám další otázky na paní svědkyni, protože je evidentní, že paní svědkyně nepřinesla proti straně nic, co by mého mandanta snad usvědčovalo z toho, že by záměrně paní navrhovatelku poškodil. Děkuji. Dobře. Paní svědkyně, posaďte se, váš výslech skončil. Budeme pokračovat výslechem druhého svědka. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává Romana Matějku. Dobrý den. Čau, kámo. Čus, kámo. Dobrý den, pane svědku. Já doufám, že jste byl poučen o tom, jak se máte chovat u soudu. Takže bych velice ocenil, kdybyste se tím řídil. Pane svědku, v jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Tak paní Nedělová, to je moje sousedka a Dan, to je můj kamarád. A co víte o projednávaném sporu?
Tak oproti nám Marem sporovím, že se stala taková věc, že ulítl papoušek. Ulítl papoušek, to je všechno. Dobrá, byl jste předvolán stranou pana odpůrce, pan právní zástupce odpůrce vám nyní bude pokládat otázky jako první. Děkuji. Pane svědku, vy jste byl očitým svědkem toho, kdy ten papoušek frnkl, jak bychom slangově řekli, že? Byl jsem očitým svědkem toho, že papoušek chtěl prostě vylítnout ven z bytu. Chtěl nebo vylétl? Vylétl ven z bytu. Vylétl, Dobře, a jak jste reagoval? Tak reagoval jsem, že jsem ho chtěl prostě nějak zahnat. Byl jsem venku na zahradě, odklízal jsem sníh, viděl jsem otevřené okno, papoušek seděl na okně, tak jsem to tak podíval prostě do toho okna a chtěl jsem prostě ho nějak buď zahnat, chytit ho do ruky a zahnat zpátky do té klece, a nebo prostě tam jít a zahnat do té klece jakoby osobně. Mm-hmm. To se vám tedy evidentně nepodařilo? Nepodařilo. Ale vy, ta šance tam byla ho chytnout, ale on se ten papoušek lekl, jak jste mi popisoval? On se lekl a ulítnul na strom. Mm-hmm. Tak jsem hned právě pak volal na kamaráda, na Dana. Říkám, hele ty vole, Dane, koukej. To, kdyby papoušek ulítnul, tak se stará nedělová z toho posere. Prosím tě, kdo je tady tebe stará nedělová? A když mě znáte už, vy jste mě znáte od malička. No právě, protože znám od malička. Pomoc. Tak mě nebude říkat stará nedělová. Dobře, použil jste tam pár kouzelných slůvek. Zatím vás pouze varuji. Pokud se to bude opakovat, tak vám udělím pořádkovou pokutu. Ano? Ano. Tak se uklidněte. Prosím. Dobře, a jak v daný moment reagoval pan odpůrce? Pan odpůrce ten reagoval tak, že vlastně on v tu dobu klízel nějaký kobereček prostě z klece, nějaký prostě hovna z koberce a já jsem na něj volal, říkám, hele, Dane, ty vole, koukej, tam je ti ulítem pták. Už jsme se tady, pane svědku, domluvili na tom, že exkrementy budeme nazývat exkrementy, takže prosím, abyste dostatečně projevoval úctu tomuto soudu. Dobře. Můžete to ještě trošku rozebrat, aby jsme co nejvíce věděli o té situaci? Tak hlavně tam šlo o to, že já jsem vlastně na Dana volal, říkám, hele, tamhle máš v okně ptáka, tak ho zažij nebo to, tam vůbec se toho nevšímal, prostě koukal a pak najednou prostě pták odlík na větev, tak jsem na něj volal a asi 3 hodiny jsme prostě ho hledali a nemohli jsme ho vůbec najít. Takže snaha tam prostě byla, i s Danem jsme prostě lítali po městě a koukali jsme a říkám, hlavně mi ho bylo líto to, že prostě on byl i bez mikiny, že jo, takže se obětoval a prostě snaha byla, ale prostě se ptáka nenašli. Dobře, takže to jste mi odpověděl na otázky, na které jsem se chtěl zeptat, čili jenom zrekapituluji, vy jste oba dva intenzivně to papouška hledali, nebyli jste úspěšní a jak na to reagoval můj mandant, myslím, jak to prožíval? Tak on určitě byl z toho zklamaný, koukal prostě, byl z toho vyděšený a nebyl prostě rád, že hledali jsme prostě, snažili jsme se toho ptáka najít a on měl taky snahu prostě, říkal, hele kámo, prý půjdeme do města, podíváme se, jestli tam nikde není a prostě jsme ho nenašli. Snaha prostě fakt byla velká. Navíc, jestli si dobře vzpomínám z předešlých spisů, které jsem pročítal, tak vy jste mého mandanta upozorňoval na důležitý fakt, a sice ten, že to okno bylo... Okno bylo rozbitý, že jo? Protože já jsem mu to i řekl dopředu, prostě říkám, hele, podívej se na to, prostě to okno je rozbitý, měl si na to dávat bacha a prostě se špatně zavíralo, že jo? Tak ten pták prostě vylítnul tím, že ano. Se prostě nedavíralo okno. Čili zjednodušeně bychom řekli, že podle vašeho názoru rozhodně vina nebyla na straně mého mandanta. Ne, určitě ne, samozřejmě ne. Dobře. Mohu jednoduše rekapitulovat, že je evidentní, že můj mandat opravdu za danou situaci nemohl. Snažil se ze všech sil věc napravit. S kolegou toho ptáka hledali, ovšem nenašli. Děkuji, nemám další otázky. Dobře, děkuji. Pane právní zástupce navrhovatelky, máte vy nějaké otázky na pana svědka? Ano, mám, děkuji. Pane svědku, vy nám tu chcete tvrdit, že jste se plně obětoval k tomu, abyste s panem odpůrcem nalezli ztraceného opeřence, že? Ano. Ale vy asi s mojí mandantkou, tedy paní navrhovatelkou, asi nemáte moc dobré vztahy, že? Ne, to nemám. No já bych se vrátil k tomu, co jsem chtěl říci, tady nešlo o to ptactvo. Tady ta nenávist, ta vzešla úplně z něčeho jiného, protože vás moje mandantka v televizním vysílání poznala, když hledali vandaly, kteří poškodili hřbitov. Ano, je to pravda, dostala se přes prostě. De facto ona šla a nahlásila to na policii. Z vašeho ano, pohledu? Ano, protože vlastně... vemte si, že máte prostě v městě takový práskač, jako je paní Nedělová, a tak co máte dělat jako? A já jsem jako práskač. Jo, práskačka, stará drbna prostě.
Takovej šmejt jako ty, si nic jiného než práskání ani nezasloužíte. Je furt jenom samý ptáčky, ptáčky, doma 50 ptáků, tam to lítá po bytě, furt to tam řve, kdo to má poslouchat. To pane Světku, vy jste teď máš si zavřít svoje vlastní okna. A ty si máš zavřít všechny ty ptáky, co tam máte doma. Pane Světku. Tykat paní navrhovatelce, láskavě, ano? Prosím. Pane Světku, vy jste tenkrát poničil 18 náhrobků. Zneuctil jste pětní místo. Ano, oni by mě nedostali, kdyby takovýhle práskači prostě tam nebyli, tak by mě nikdo nikdy v životě nedostal. Víte, jsou takovýhle práskači, takovýhle idioti s proměnutím. Chápete, že vy jste znehodnotil pětní místo? Idiot. To snad není možný. Rozumíte, co vám tím chci říct? Ano. Že tady o to ptactvo vůbec nejde, že jste de facto člověk, který v této společnosti má asi trošku problémy. Takže uznáváte, že jste měl vztek na mou mandantku a na jí papoušky. Ano, protože vemte si, že jste prostě celý den doma a pak vám tam nějaký ty kreténi skurvený v klecích vám to začnou řvát. Kdo se dá poslouchat tohle? Tady to přece není normální. Dobře, takže přidáme další pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Výborně. Tak, pane Světku, ovšem, vy nemáte pošramocené vztahy pouze tady s paní navrhovatelkou. Vy máte problémy, dá se říci, i v celé ulici. Ano, naproti tam s paní Fouskovou, to je vlastně starší než tady paní Nedělová. Ať se na to podívejte, tady to jsou obě drbné, to nemá co ani řešit. Takže to je takový trouhelník, se kterým vy nějakým způsobem zápolíte. Já s nima bojuju furt prostě, ale myslím si, že máte... No my máme výpověď paní Fouskové, ve kterém ona vypovídá o tom, jaký má na vás názor, ovšem je nemocná, takže se nemohla dostavit k soudu. Nicméně nám poskytla informace, které bych krátkou cestou předal do spisu. Prosím. Prosím. Děkuji. Přeje si protistrana nahlédnout? Děkuji. Prosím. Děkuji. Děkuji. Tak jestli dovolíte, abych citoval z této výpovědi, aby jsme se všichni seznámili s výpovědní sousedky paní Fouskové. Roman Matějka je grázl a vždy byl. Vždycky dělal problémy a táhlo se to s ním od malička. Všichni v ulici se bojí, aby příště něco neprovedl přímo jim. Od doby, co ho paní Nedělová poznala v tom vysílání, jim dělá samé na schvály. V ten den, kdy paní Nedělové zmizel papoušek, jsem zrovna stála u okna a viděla jsem, jak Roman Matějka a Daniel Hříbek společně stáli na zahradě a sledovali papouška na stromě. Dala bych krk za to, že ho tam vyhnali oni, protože se vůbec nesnažili zahnat dolů. Nakonec papoušek odletěl bůh ví kam. Tolik tady z výpovědí paní Fouskové. No, co nám k tomu povíte? Tak já si myslím, že tam hlavně hraje roli to, že já jsem jako soused paní Nedělový, jsem na ní... Dobře, já se ptám, pane Světku, jak se ten papoušek dostal na strom? No prostě odletěl. Já jsem byl nasraný na paní Nedělovou, tady Dan prostě na mladou, na dceru a prostě jsme ho pustili, toho ptáka. Já si myslím, že když má 50 papoušků, takže jeden papoušek z 50, že si může prostě proletět a vylecet si prostě do města. Co, než má být zavřený v kleci? Aby někde na Sahaře, ne? To je tropický druh. No a to má být zavřený v kleci? Ten žije v tropických lesích a ne někde v prosinci. Máte jich, prosinci jich 50, taky budete mít 40. Vážený soude, takže toto, klid, klid. Vážený soude, toto je naprosto evidentní, že tedy zemsty oba dva pustili zmíněného papouška, takže my stále žádáme plnou náhradu ve výši 45 tisíc korun. Nemám dalších otázek. Pane Světku, posaďte se, váš výslech skončil. Přejdeme k závěrečným návrhům. Pane právní zástupce navrhovatelky, předneste prosím váš závěrečný návrh. Ano. Vážený soude, vzhledem ke svědecké výpovědi druhého svědka, považujeme za zřejmé, že byla škoda mé mandance způsobena v důsledku záměrného jednání pana odpůrce. Žádáme vyplacení 45 tisíc korun a to co nejkratším možném termínu. Děkujeme. Ano. Pane právní zástupce odpůrce, předneste vaše závěrečné stanovisko. Vážený soude, i přesto, co jsme zde dnes vyslechli, s návrhem nadále nesouhlasíme. Nebylo podle mě dostatečně prokázáno, že by přímo můj mandant osobně jednal se záměrem poškodit majetek paní navrhovatelky. Děkuji. Děkuji.
Paní navrhovatelko, postavte se. Trváte si na svém návrhu? Samozřejmě, že trvám, pane soudce. Protože oni ho pustili sválně. Oni si zaslouží daleko tvrdší trest, než nějakých jenom 45 tisíc. Děkuji. Posaďte se. Pane odpůrce, postavte se. Vy s návrhem nadále nesouhlasíte? Nesouhlasím. Nesouhlasím. Nepustil jsem ho schválně. Je to blbost, jako vždycky. Dobře, děkuji. Soud rozhodne. Přítomní, povstaňte. A vyslechněte rozsudek jménem republiky. Ve věci navrhovatelky Moniky Nedělové proti odpůrci Danielu Hříbkovi o návrhu na náhradu škody ve výši 45 tisíc korun soud rozhodl návrhu vyhovět. Odpůrce je povinen složit částku 45 tisíc korun na účet navrhovatelky, a to do 3 dnů od nabytí právní moci rozsudku. Soud skončil, můžete odejít. Monika se vrátila s dcerou domů a přísahala si, že už nikdy své papoušky nikomu nesvěří. Na Jamajce se jí líbilo, nicméně stejně byla celou dobu nervózní z toho, co se asi děje doma. Někteří lidé prostě nejsou pro cestování stvořeni a jsou nejšťastnější u svého domácího krbu. Na druhou stranu Daniel se rozhodl, že všeho nechá a odjede pracovat do Ameriky jako plavčík. Našel si dokonce přítelkyni a plánují, že se zanedlouho seznámí s její matkou. Zatím se na ten okamžik příliš netěší, ale uklidňuje ho fakt, že paní Stevens nemá žádné zvíře, které by bylo nutno někdy v budoucnu hlídat.